Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou dítíni 3. Začneme prvním cvičením a zadání přečteme společně. Pojďme na to. Přečti sloupce. Tak co vidím ve sloupcích? Vidím zde vždycky dvojice slov, které vypadají na první pohled úplně stejně, ale pozor, tady je pod tvrdé i a tady je pod měkké i. Takže na tohle cvičení se připravíme pomocí interaktivního cvičení. Tak, pozor, tady je pod tvrdé i. přečteme společně. sedy Zase tvrdé i. přečteme společně řady. Čteme. Hody. Rady. Vady. Vody. Proudy. Zrady. Brody. Tak ještě jednou, s větším důrazem. Tady máme pod tvrdé i, takže to čteme jako dy. Tak nadechněte se a najednou sedy. Ale pozor, tady se nám to změnilo na měkké i. Takže když d se potká, motýl d letí na kytičku s někým dlouhým i, tak to čteme jako DÍ. Pojďme na to slovo. Sedí. Řady. Řadí. Stvrdím i. Hody hodí. Čteme všichni dohromady. Rady radí. Vady vadí. Vody vodí proudy proudí zrady zradí brody brodí. A nyní zde máme ještě jednou slovo, kde je d s měkkým i. Tak a to už dám trochu rychleji, vyčtěte samostatně, já budu po vás opakovat. Sedí. Řadí. Hodí radí, vadí, vodí, proudí, zradí, prodí. Výborně. Takže jsme myslím dostatečně nacvičili společně čtení těchto slov. Takže nyní je řada na vás, abyste si přerušili video. A sloupce můžete číst. Několika způsoby. Můžete číst jenom sloupce s tvrdým i. Nebo jenom sloupce s někým i. A nebo sloupce tak, jak jsou zde zapsány. Obě dvě varianty toho slova. Takže prosím, přerušte video, nacvičujte, procvičujte to čtení a vraťte se. Ještě budeme procvičovat. Držím vám palce, ať vám to jde. Děkuji za poctivou práci. Já si tohle to smažu a ještě jednou to přečteme. Ale jinak, než je to napsáno v zadání, v zadání máme přečti sloupce a my se pustíme do řádků. Takže prosím, čteme toto cvičení po řádcích. Sedy sedí rady radí. Proudy proudí. Druhý řádek. Řady řadí. Vady vadí. Zrady zradí. A závěrečný řádek. Hody hodí. Vody vodí. Brody brodí. Takže jsme zvládli dvojice slov, která se lišila použitím dy, dí. Nyní si možná budete muset také vysvětlit význam některých slov. Tak se dejte do práce.